Desítky občanů, představitelé města, zástupci společenských organizací a hosté si 5. května ve Strakonicích na Dubovci připomněli ukončení druhé světové války. Ve stejný den před 68 lety vjeli do Strakonic pancéřové divize generála Pattona a převzali ochranu města do svých rukou. Americká posádka zde zůstala až do 23. listopadu. Osvobození Strakonic americkou armádou si jejich obyvatelé mohli veřejně znovu připomínat až po sametové revoluci. Letošním vzácným hostem květnových oslav ve Strakonicích byl zástupce americké ambasády v Praze, podplukovník Dominik Skola. Starosta města Pavel Vondris na shromáždění připomněl tragické události, které šťastným dnům osvobození předcházely. Ve válce byla vyvražděna většina strakonických občanů židovského původu, byli popraveni mnozí příslušníci protifašistického odboje. Vondris poukázal na fakt, že příčiny vzniku druhé světové války začaly narůstat ve 30. letech minulého století v době velké hospodářské krize. Pavel Vondris varoval, že narůstání nespokojenosti s celospolečenskou situací v dnešní době může svádět k hledání jednoduchých řešení. Ta mohou směrovat ke snaze extremistických politických stran získat podíl na moci v našem státě. Zástupce americké ambasády, podplukovník Dominik Skola, poděkoval Strakonickým za pozvání a vyřídil pozdravy od amerického velvyslance. Skola mimo jiné řekl, že vztahy mezi Českou republikou a Spojenými státy jak v minulosti, tak v současnosti byly a jsou velmi silné. Sdílíme společné hodnoty, společenství České republiky a Spojených států je důležité bezpečnostní partnerství. Slavnostní odpoledne na Dubovci skončilo položením věnců k pomníku obětem druhé světové války.